Ahoj všem fanouškům odvážných palců. Dneska jsme tady zase jenom já a Franta. Čau, Franto. Nazdar, nazdar. Premiéry docela dost a neviděli jsme teda spoustu z nich, ale já slibuju, že si nějaký doplním, aspoň teda ty tři, které přišly rovnou z Karlových Varů do distribuce, což jsou filmy Díra, Erupce lásky a určitě Hodně štěstí, pane Veliký, který tam hodně jako dlouho figuroval na první místě diváckého hlasování, než teda je přejelo spoustu dalších filmů, včetně teda dokumentu o PSH, který nakonec vyhrál. A taky Žert, digitálně zrestaurovaný, si můžete dát znova na plátně. A film, který si teda taky doplním, ale vlastně nevím, Franto, možná nechám tebe, abys o něm mluvil až na konci, že taková největší pecka, což je Thor, ale zase zároveň už to je týden v kinech, tak chceš o něm mluvit hnedka? No, jo, ano, asi bychom to měli dohnat, ať si lidi tento. Dobře, a jenom tě upozorňuji, Franto, že já na to jdu v sobotu, jo, takže... Takže nemám spoilerovat. Nic mi neprozrazuj. Úplně vodí prostě toho... Přemýšlím, jestli tam je něco ke spoilerování. No, určitě si bys nezajímavý. Já jsem úplně jako zapomněl vlastně, že to je čtvrtý díl už, toto letí. No, ale důležitější, než že to je čtvrtý díl, je to, že to je druhý díl režírovaný tím Taikou Waititim. Kdy Taika Waititi po těch prvních dvou dílech udělal takový jako krok stranou a ten třetí film byl takový příjemně bláznivý, pestrobarevný, hudební a tak dále. A to mělo úspěch a řekl bych, že proto ten Disney ho nechal, ať prostě tady, že má tady v podstatě ještě volnější ruku a je to ještě víc takhle praštěný a vlastně podle mě už to není dobře. Protože třeba tam se dějou poměrně dramatické věci, ze kterých by se dalo udělat prostě jako seriózní, slzopudný drama, ale tady je to v podstatě furt humor a když tam se dějou nějaké ty dramatičtější věci, tak já jsem to vlastně jako vůbec nevěřil tomu filmu, protože třeba ten Thor je takovej jako debílek od začátku do konce a jenom prostě si z něho jako dělají legraci furt, jak je nechápavej, neschopnej většinu toho filmu. A z nějakého důvodu, který mi není úplně jasný, je to celý stylizovaný jako do vizuálu a audia 80. a 90. let, celý ten film, když se odehrává v současnosti. Ale jsou tam prostě ty staré songy, jsou tam fonty používané v titulkách, které vypadají jako prostě z nějakého alba z 80. let. Je tam spousta vtipů, kterým jsem se zasmál, což je jako fajn, ale zaplať pán Bůh, to teda nemá přes 2 hodiny. To je pozitivum. Kdyby to mělo přes 2 hodiny, tak se to nedá přežít. Ale i přesto, že to má po 2 hodiny, tak je tam dost takových hluších míst, kdy prostě je toho humoru málo, nebo se to pokouší vyložit o něco vážnějšího. A to fakt moc nefunguje. A teď zase nevím, jestli to je záměr nebo ne. Ještě většina toho filmu vypadá tak jako lacině. On byl určitě strašně drahej, ale třeba ty zadní projekce tam vypadají, jako kdyby opravdu ty lidi stáli prostě před nějakým plátnem, na který se promítalo to pozadí a jako je možný, že ten Waititi to prostě takhle jako myslel schválně, aby to jako působilo nějak víc retro, nevím. Ale byl jsem z toho takový rozpačitej a kromě toho teda už je tam Christian Bale v roli záporáka, který ho hraje jako úplně vážně a celkem dobře a prostě a vůbec to nesedí v podstatě k těm 95% zbytku toho filmu. Takže je to takový divný myšmaš a není to podle mě jako správná cesta, jak dál s tím Thorem. Mnohem, a řekl bych, že to je nejslabší Waititiho film, teda, který jsem viděl. Ale přesto vlastně asi tomu nezbývá, než dát jako palec nahoru, velmi mírný, protože prostě je to, jako nadprůměr to je rozhodně. Je to zábavný, ale rozhodně prostě nemám chuť jako vidět další jeho film prostě v podobném stylu. No, tak to se mě až tak úplně nepotěšilo, tak aspoň budu mít menší očekávání. Pokud teda Thor je už od 7. července v kinech, jinak ten minulý týden tam ještě šla nějaká česká romantická komedie Řekni to psem, která teda od kolegů kritiků nemá úplně nejlepší hodnocení. Stejně jako první ohlasy na další novou českou
prej ta film, který se tváří jako komedie, ale doopravdy je moralita a hádkově, tak taky zatím jsem nečetla zase tak přívětivý ohlasy, to se taky ještě možná doplním, uvidíme. A nicméně film, který teda ohlasy a úspěch měl hodně dobrý už od svého uvedení v Cannes, se jmenuje Muréna. Je to teda takový letní film, takže dává smysl, že se dostává až teďka v červenci do kin. Odehrává se totiž v létě v Chorvatsku, ale zatím se to jako pro nás to vypadá jako fakt taková ta idyllická dovolenková lokace, tak tam prostě žije nějaká asi 17letá holka, která by fakt už chtěla hrozně vypadnout, zvlášť kvůli tomu, že její otec je takový despota. A prostě takový fakt jako trošku moc tradiční jako rodinný založení, a kdy matka vlastně se o tu dceru až tolik nezajímá, ten otec má prostě představy o tom, jak ona by měla žít, kterým ona vzdoruje a snaží se si to nějak vyvzdorovat vlastně i pomocí jako cizince, který tam přijede, se kterým ten její otec má nějaký obchodní plány. Ten film jakože jmenuje se Muréna, protože Muréna je prostě taková nějaká ryba, která když se dostane do zajetí, tak si musí ukousnout vlastní ocas, aby se z toho dostala. Což je taková jako velká metafora, kterou přesně ten film jako naplňuje na té postavě té holky. A není to, pravda, je to urban legend. O té Muréně, jo? Jo. Tak tam se to nicméně takhle používá a vůbec ty metafory jako s tou vodou tam jsou docela jako použitý často, což si myslím, že relativně funguje. Ten film jako ten střed toho nebo ten kontrast mezi tím dějem a fakt mezi tím, kde se to odehrává a jak to všechno vypadá hrozně jako sluně a krásně funguje. Hlavní hrdinka, prostě objev té režisérky Graciela Filipovič, která prostě pak dostala do Shooting Stars, díky tomu jako hraje dobře. Ten film získal v Cannes loni Zlatou kameru za nejlepší debut. Ale já musím říct, že pro mě teda, když jsem ho viděla, připomínala strašně moc, jakože mi to přišlo jako takový ten klasický festivalový film, kterých je prostě strašně moc a který vlastně nějak extra jako neuplývají v té paměti. A přišlo mi to takový prostě hodně obyčejný, no, což třeba kolegům, kamarádům z Artcam Films, distribuce, který to právě se to zamilovali a koupili, ještě předtím, ještě hrál to Zlatou kameru, určitě ne, takže zase je to film, který se možná napojíte líp než já, nicméně mě prostě přišel takový jako OK a nic extra víc moc mi emocionálně jako nezasáhl. Takže já si dám palec nahoru, ale možná jako ty v případě Tora je to takový, jakože oceňuju, ale nic to moc se mnou neudělalo. Ale můžete určitě zkusit, pokud se třeba nedostanete do Chorvatska letos. Protože schořelo včera. Nicméně, tady ještě jeden, možná když zůstaneme u těch artových věcí, než se, protože předpokládám, že ta poslední premiéra, o který budeme Franta mluvit, Černý telefon, což je horor s Ethan Hawkem, není úplně artový film, nebo? Úplně ne, možná bych chvílemi rád byl, ale jako asi není, no. Takže možná teda dáme hnedka ještě ten druhý artový film, který vám tady můžeme doporučit, což je dokument Nejkrásnější chlapec na světě. Film, který už se hrál jako na Skandy a je to dokument o k tomu klukovi, který hrál, respektive dnes už jako starší muži, který hrál ve Smrti v Benátkách toho kluka, který se znamená hlavní hrdina. Toho prostě blondětýho 14letýho Tadža, který je tam úplně nějaký anděl pro Dicka Bogarda, jeho postavu. No a tedy my sledujeme přesně, jako, co ta role s ním udělala, hlavně jako, tak nějak jako zničila život. A je to zajímavý z dnešního toho jako současného mýtu pohledu, vidět tam prostě fakt jako dokumentární archivní záběry na casting toho kluka, prostě který je jako nezletilej a který ho ten slavný jako gay režisér Luchino Visconti tam prostě naprosto posuzuje jako kus masa a pak třeba i po premiéře filmu prostě na tiskovce o něm mluví jakým způsobem, že dneska už by to fakt neprošlo. Je zajímavý vůbec jako si připomenout, že tyhle ty velikáni prostě jako by měli problém dneska a zasloužili by si to podle mě. A vůbec prostě, jako jak přesně takový ty legendární filmy, jak někdy mají za sebou neúplně přívětivý a jako hezký historky a co všechno jako se muselo, prostě co všechno někdy to jako stálo a jak moc některý umělci prostě nebrali ohledy na svý herce. A tohle je fakt jako jeden ten případ. Můžu říct, že vlastně jako celý ten
následující životní příběh, ono se to hodně, respektive ten životní příběh toho, toho kluka je ještě celkem zajímavý, ale ty režiséři tam dost času tráví tím, že prostě ho navštěvují dneska a že ho tak jako sledují jako bývalýho hejpíka, který prostě jako ten život nemá úplně v pořádku a trpí nějakýma prostě mentálníma problémy a tak. Takže tam mi přijde, že tam ten film jako dost ztrácí tempo a zajímavost. Takže je to jako určitě to zajímavý, pokud prostě se zajímáte o filmovou historii. Myslím, že tam objevují nějaký fakt nový věci, o kterých se zatím fakt jako nemluvilo. A dám tomu zase palec nahoru, ale zase si myslím, že ten film mohl, jako mohl být trochu nějaký dynamičtější a ještě zajímavější, kdyby prostě se tak jako nebabral potom v té současnosti, která je prostě pořád taková jako stejná u toho pána. No. Takže nejkrásnější chlapec na světě. Můžete taky zkusit v kinech. No a teď už se asi teda dostáváme Franto k tomu černému telefonu. Černý telefon je horor od Blumhouse, který se snaží jako mít trošku jako větší ambice, než má většina hororů od Blumhouse. Režíroval ho Scott Derrickson, což je člověk, který natočil pár docela slušných hororů a taky prvního Doktora Strange, než ho vyhodili z druhého Doktora Strange. A je to podle předlohy syna Stephena Kinga, od kterého já jsem teda moc nečet, ale nevím, jestli, který teda se přeměnoval, aby se nejmenoval King, aby jako na něm neutkvěla jako sláva otce, ale obávám se, že nepíše moc dobře. Nebo ještě jinak, nečet jsem předlohu, ale důležitý je, že ta předloha je krátká povídka. A podle toho, co jsem čet, tak oni si tam přimysleli teda jako tunu omáčky kolem, aby jako to mělo na celovečerní film. A nemá to na celovečerní film. Nicméně odehrává se to v 70. letech a plakáty poměrně lžou, protože Ethan Hawke tam nehraje hlavní roli. Ethan Hawke tam je takový jako opravdu větší cameo a jeho obličej tam je vidět asi možná 20 sekund v tom filmu. Ale hraje jinými věcmi než obličejem, například břichem nebo hlasem. A hlavní hrdina je teda prostě mladý teen chlapec, který pozoruje, jak žije na nějakém předměstí, kde jsou unášeny děti. A po nějaké poměrně dlouhé době, asi až kolem poloviny filmu, dojde k tomu, že je unesen i ten hlavní hrdina. A teď přijde ke slovu jeho stejně stará sestra, která má mírně nadpřirozené schopnosti a ve svých snech vidí nějaké jako stopy, které vedou k tomu únosci. A druhou polovinu filmu, teda ten chlapec je zavřený prostě někde ve sklepě a snaží se dostat pryč za pomocí jistých nadpřirozených jevů. A všimni si, že vůbec vlastně jako z toho popisu není jasný, proč se ten film jmenuje Černý telefon. Je to tam prostě nějak tam figuruje i černý telefon. A zase jsem byl poněkud rozpolcený z toho, protože ten film má opravdu hezkou atmosféru a třeba první půl hodinu jsem byl opravdu natěšený a fakt jsem si jako liboval, když jsem na to koukal. Protože to opravdu vypadá tak jako příjemně retro, řekl bych, že líp než nějaký Stranger Things se snaží být retro. A ty nějaký motivace těch dětí a vztahy mezi nima a prostě nějaká šikana od spolužáků a tato školní hierarchie a problémy třeba s otcem, který chlastá a matka se kdysi zabila a tak dále, tak to tam je opravdu hezky nastíněný a hezky zrežírovaný, ty děcka dobře hrajou a tak dále. Je tam pár jako lekaček, který fungujou dobře, nezdegraduje to prostě v nějakou přehlídku CGI, je to opravdu klidně takovejhle film prostě mohli natočit bez problémů před 40 lety. Ale bohužel, ať už to je prostě tou předlohou nebo spíš nějakým scénaristou zvlčilým, ten děj, když potom se jako začne řešit teda vlastně co, kdo, proč jako dělá a jak unáší ty děti, tak to je hrozně nesmyslný. A furt jsem čekal, jestli to teda jak jako vysvětlí a i třeba nadpřirozeně. A ono se to prostě do konce filmu nevysvětlí a prostě je konec. A to mě jako bylo, to mě teda bylo jako poněkud líto. A je mi obzvlášť líto, podle mě to je nejlepší, jako nejlíp zrežírovaný film toho Derricksona.
A je mi fakt líto, že neměl teda jako lepší scénář, aby prostě si mohl člověk nějak jako libovat nejen v té atmosféře, ale i v té zápletce samotné. Ale přesto teda palec nahoru a je to takový, no vlastně nechci říct inteligentnější, protože ten scénář je fakt blbej, ale prostě jako pečlivě vysoustružený horor lépe než prostě většina toho ostatního, co ten Blumhouse hází do těch kin. Takže palec nahoru. To vypadá, že dneska jsme dali všechny palce nahoru, ale v podstatě dost nenadšeně, takže možná doporučíme zajít až do konce týdne, můžete v pražských kinech Aeros, Světozor a Oko, myslím, a potom určitě v brněnské Skale zajít na Charivari, což jsou taky ty ozvěny Karlovarského festivalu, je tam docela dost jako zajímavých věcí. Já za sebe znova doporučuji Zapomenutou zemi, která se tam pořád ještě hraje od Hlinar Palmasona, fakt jako krásný film z Islandu, podle mě i s takovým dost jako hlubokým, nenápadně hlubokým příběhem. A pak je tam Banger, což je pro mě, neviděla jsem všechny ty české filmy ve Varech, ale z těch, co jsem viděla, tak Banger pro mě byl ten nejlepší. Novinka Adama Sedláka, a který prostě ten svůj zase jako výrazný a hodně současný vizuální styl dokáže prostě naplnit jako příběhem takovou jako prostě morální tragédii kluka, který velmi pozdě poznává, jako kde, co vlastně jsou ty pravý hodnoty. A přitom se to celý odehrává jako v prostředí drog a repu, který mi fakt jako vůbec jako nezajímá, ale i tak to na mě fungovalo. Adam Mišík tam jako velmi dobře hraje. Ta postava mi přišla jako dobře napsaná a zároveň je to jako hodně, hodně vtipný, ale ne na to, aby to prostě bylo povrchní. Takže Banger, který pak do kina dojde až někdy koncem září, tak teďka můžete dát předstihu. Jenom tady doporučuji, vzhledem k tomu, že to je film natočený na iPhone, nesedět úplně v první řadě. No a já třeba dneska se chystám na film All Inclusive, který má hrozně dobrý hype už z Cannes a ve Varech to všichni strašně jako chválili, že to je překrásný takový ten příběh. Asi nějakým trochu to vypadá na melodrama, je to prostě, já se řeknu vám víc příště, i když to už ho nebudete moc úplně vidět. Ale snad se pak ještě někde sežene teďka, kdybyste na něj nemohla do kina, nebo prostě nejste v Praze, v Brně, tak se ještě promítá, respektive je k dispozici na platformě Quiff TV, kde si ho můžete koupit asi za 70 korun, což je prostě ještě jako dobrá cena. A to je o film o holce, která vzpomíná svou jako dovolenou s otcem, mladým otcem, který hraje Paul Mescal z toho seriálu Normální lidi. Prostě kdy byli někdy v devadesátkách jako na dovolený spolu. A že to vypadá jako, že to možná bude taky ten ideální letní film. No a prostě fakt na Quiff TV těch filmů pár v rámci jako ozvěn, když jsme mnou předaná projekce, ale jich tam asi jenom 7, takže to není zase takový velký výběr. Myslím, že ten All Inclusive je z toho nejatraktivnější. Já jsem si ještě vzpomněl, ještě jsem si vzpomněl na jednu věc, že jsme koukali na, jestli jsi slyšela Everything, Everywhere, tak. All at Once. To jde do kin, Franto, to jde do kin, ale příští den, myslím. Jo? Mm-hmm. Aha. No tak takže ježiš, se to může ještě nechat. No to je trochu problém, no, protože... Bylo to taky ve Varech a jde to do kin, velmi brzo. Jo, dobře, my totiž, my jsme na to koukali a v polovině jsme to vypnuli, protože nás to strašně nudilo, tak uvidím teda, jestli to ještě nedohnat, když to jde do kin. A to jako opravdu často teda jako neděláme, že bychom prostě vypnuli film uprostřed. I tenhle film mám pocit, teďka na Charivari, nicméně fakt ho uvidíte hodně brzo, když tady najedu. Já mám pocit, že všechno všude najednou se jmenuje a že to jde příští čtvrtek. No jo, no jo, no jo. Ježíš, tak to si to asi bude, to si to asi zkusíme ještě teda dohnat, no, co se dá dělat. Tak, to mě nepotěšila. Tak jo. No jo. Nicméně ta filmová nabídka je ještě pořád jako postvarská, je docela bohatá, takže můžete vyrazit do kina. Tak jo. Tak se mějte hezky hodně. Čau, čau. Ahoj.